Čau, tady Tarky, Michal a Leny. Nazdarek, zdarek. A vítáme vás u 7. dílu naší série z čarovného Minecraftu. A co dnešní díl budeme dělat, tak nejprve, jak jsme minulý díl našli ty diamanty, co Leny točil, tak já jsem si mezi tím za kamenou tady napsal souřadnice, že se vám ně portneme a vytěžíme si je. Jinak Leny hrál zase malinko za kamerou a naenchantoval tady badge. Smite 4, Knockback 2, Fire Aspect 1, co máš ty? Čekej, jenom něco odepíšu někomu. Dobře, já se ti pustím stopky, dneska máme pořád neděli, 9. října, teďka 4:45 odpoledne, tak stopky běží a... Já mám na meči Sharpness 5, Fire Aspect 2, Knockback 2, Looting 3, mám Krumpáč s Efficiency 5, Unbreaking 2, Fortune 3 a Look Power 5, Flame Punch 2, Infinity. Jo, jinak tady jak vidíte, že jsme oba dva umřeli, tak Benny zase byl strašně aktivní a musel si zkoušet ten luk, takže mě schodil tady dolů z tohohle útesu, což mě zabilo a pak tam vůbec za mnou skočí. Ne, já jsem vystřelil dolů. Jo. Co se mi stalo v tom? Survival. Jo. Že se, no a pak se nejde trefovat, viď? Tak se asi jdeme spat, ne? Nebo kde seš? Lenny. Já? No. Kde bych byl? Já nevím. Dole jsem, čekám na tebe. Ježišmaráka, my se zaskočíme vyspat. Tak jenom vytěžíme ty diamanty a stejně to. No stejně budeme stavět. A já pod tím stavět nebudu. Pak se vyspíme. No už jsem taky dole. Takže tu jsou řadnice a potřebujeme na X, počkej, pod zpátky 261 a Z 1687. 16, to je kousíček, tady je odsad někde 20 bloků, tak pojď. A na druhou stranu. Kopeš? Ještě tu nejsme. Budeš osvětovat? Hele! Co jsem našel? Byli jsme tu? Aha! Tak je zoboj spawner, co jsme našli minule. Počkej. Lenny, přešli jsme to. 18. Ne, 1687, to je... Počkej, to je tenhle blok a teďka dolů na desítku. Na desítku dolů, tak pozor. Aha, jsme tu. Tak těž, máš porčen? Jeden. Ne, přestal jsem počítat. Kolik? Kolik? 15. 15? No, 15. A druhý jsou... Čekej, 186, to je tady tím směrem. V obraze se mi moc písť nemusíš. 186... Čekej, mám pocit... Vím, že to bylo někde... Tady. Čekej, někde tu by to mělo být utrhnutý. Jo, tady. Ne. Tady. Tady myslíš? Jestli to bylo tady. Jo. Máš pravdu. Tak. Počkej, máme to obkopaný ještě. Bacha. Kolik? Dalších 15. Takže 30? Mhm. Paráda. Teď bych šel nahoru. Tak to asi supportneš na waypoint, ne? Na jaký? Se tam portní ty, dej jenom M-ko, waypoint. Počkej, označíš. M-ko, waypoint. No, klikneš na ten, co chceš a dáš teleportu. Jo. No, jsem tu, tak se portuj.
vystoupil Lenny Goro. Tak, jsme to tu. Pojď uklidit. Máme už 12 symbolů. Jinak tu jsme trošku mimo kameru tři díly. No. Takhle. Takhle. Bordel. Bordel. A bordel. Teďka tě tady to bílí. Tu máme prostě ty šarty. Aha, my tady máme ještě ty vejce těch. No. A tu musíme mít zapnout obtížnost, takže. Tak se asi musíme, ne? Až v dalším díle. No, to jsme se taky dohodli. Ale já bych jedal jenom ten, Kai. Co? Kai dát ty hady, víš? Potom udělat nějaké terárko, takže se ještě domluvíme. No, a teďkom bych nějak použil kobl, toto. Bych určitě udělal nějak tady tu cestu. Počkej, jak nebudeme nejdřív stavět cestu, že bychom udělali. No ale jakože. Kam to až chceš? No tak abychom někde pod. Tak bych pokládal kobl zatím. A to vykopu. Řekni mě jak. Takhle. Já jsem si zrovna kobl uklidil, tak já pro něj skočím. Já mám kobl. Jo, tak to položíš. No to jenom to dělám ty schody. Tak. Lopatka mě brzo odejde. Lopatka přijdi. Tak. Tak. To jsme možná tady to mohli udělat za kamerou, no to je jedno. Jo, koukám, že už je jeskom, ne? A teď budou muset být asi schody. Tak. Určitě to bude chtít ještě schody. Jo, tak. Vidíš? A já hnedka přinesu už tak. Jen si udělám lopatku. Jde na to přesně surky, takže ho. Pre. Kobel jsou nový schody, jo? Aj kobel, můžeš donést? Uvidíme, co se ženu. Jo. Počkej. Kolik tak těch schodů? Bude stačit půl staku? Jo. Tak jich přinesu 40. Kde? Tady je kobl. Tady je kobl. A tady jsou schody. Tak, teďko nějak. Teďka ještě budu klepat tady to, ne? Cestu. Tak bych to dal. A jak to chceš mít vlastně vysoký? Sloupí se to dal tak. A ne. Asi tak, jenom. Jenom? No. Ano, že to chceš nějaký vyšší. Já nechci z toho dělat vole nějakou gigantickou věž. Tak ale ty sloupy bych zrovna do jedné úrovně teda. Tyhle ty dva ještě. Jo. Prostě jenom tak.
Nebo to můžeme udělat vyšší. Já jsem myslel třeba aspoň, nevím, 10-15 bloků. Tak můžem. Jestli tak to jedno, tak pojď tak. Počkej, tak to rovnou bychom to napojili na to. Na co? Já to napoju tam na tu cestu. No, ale že tam ta cesta je tak a to je tak, takže bychom to přímo napojili na to. Jo, takže já to teda se můžu zaházet? Jenom tu jednu řadu. Je, počkej. Máme to se posunout, takže tady to vykopu. Tak. No kopeš, a ty máš vlastně jeden čan. Ty máš ještě schody. Ček. Musíme to udělat dva, protože tady máme taky jenom dva. No však jo. Tak, je to ta bříza, tak. Doufám, že máme ještě nějakou břízu v tom baráku. Tady nic. Tak. Tady taky nic, no. Pěkně. Počkej, jsou tady někde poblíž břízy. Tady je jungle, tam asi břízy nebudou, co? To asi ne. Co je na druhé straně? Jdu podívat tady. Kde jsme vlastně krásně tady ty břízy? Tamhle jsou, tamhle je moře, tam to asi taky nebude. Na té savaně něco není? Vany. Tak to zatím ne, to děláme třeba za kamerou. Nebo kde jsi zase? Já se tu tak procházím po planinách, jestli tu náhodou najdu nějakou břízu. A našel jsem planiny, takže tam břiza bude 100%. A na jakých jsi souřadicích? Já jsem šel jakoby, jak máš, máme to, to z toho obsidianu. No. No a tak jsem šel jakoby tam, tím směrem dozadu. Jo, a jaký máš ta souřadnice, aby jsme třeba věděli, kde ty planiny potom jsou? No to je kousek od baraku, to ani nemusíš hledat. Tu jsou ty modré stromy. Tak to uděláme z norma... anebo z tohohle? Z čeho? Že bychom to udělali z tohohle? A z čeho? Jo, to uděláme z tohohle dřeva. Ty řekneš, nějaký dřevo máš na mysli? Nevím, jak se jmenuje, bože. Uvidíš. Tak ho popiš. Nech se překvapit, bo bys to hned vyhledával. Tak. Tak. Hop, hop, dobré. Tak. Jseš tak portní. Jo. A tahle meč je stejně dobrý. A tady ten taky. 400 výdrž. Kráč, co mě tady chybí? Optifine. Tak si ho dej. Do červenou. Nevím.
Ty jsi dobrý. Tak, kde si portuješ? Těším ten strom. Toho má tolik? Jo, toho má... To je ještě 2x2, víš? A ještě to nekončí. Jak to tak mám teďka dělat? Nejs počkal nebo řekl? Už jsem koruny, takže... Ještě tady ty dva. Mělo by všechno sk... Víc, já se tím zkácím tenhle strom ještě. Aspoň bude nějaký dřevo. Zásoby, tak. Ne. On opadá. Tak. Tak, kde? Co ještě tady je? Tady zapadá slunce. No. Já jenom si se něco trošku pospíšit. Však není zapnutá obtížnost. To není. To je to. Se bojíš? Ne. No. Jak dlouho tady na tebe mám čekat ještě? Už jenom jdu, už se jenom vykopnu tak z nějaké dňury. Zase můžeš koukat, na kam jdeš? Když se zase někam zapad? Chci podívat na jedno místo, kde jsme něco zakopávali. Jestli to tu zůstalo. Myslíš ten dungeon? Ne. Pandu? Nebo panda. Je tam? Právě, že se dívám. Je, co to je? A co tam máš? Nějakou blikající věc. K ní vyskrínuj. Já to třeba potom můžu dát do videa. Třeba diváci poradí, co to je. Už jsem to vykopal. A jak se to jmenuje? To je ten fialový ten šart, co to svítící. Jo, to jsme měli v těch dolech. Jo. Ale normálně nemůžu. Co? Ta panda se asi ztratila. Nevádí. Najde mi z někdy znova. Ach jo. Kde spawnula se? Nevím, se portuju. No zrovna se nesprávný čas a ten... Se tady osvětlá schodiště. Tak, tak pojď. Cikáda. Tam. Futý slyším. Tak se ukáž, to snad těžu za dřevo. Čekej. Nemám čas. Budeš kopat ty schody dole? No. Tohle zase stačí, ne? Jak se smáli by zaučil až domů. Tak. No, počkej, jak já to ještě tak dostavím, já mám kobo. Kolik? Ne, počkej. Však to už je akorát. Takhle? Nemusíš... A Majko bych to rozšířil, ne? A to vyšnívá právě, proto ta... Ta... Bacha? Tu ty dva bloky ne, už... Ale trošku to rozšířím. Bych to rád. Ale, ještě aspoň, a na druhé straně to samý dva bloky. Ještě jeden. Tak. No zas to neděj tak široké. No co? Zajmeme mačkat? Mačkat. Jeden blok si široký a mačkat, jo. Se pojď postavit. No. Jak sardinky tady. Mhm.
Zbytečně to nebudu dělat širokem moc, ne? Teďko. Aha, co to je za dřevo? Aha, to jsem už myslím někde viděl, to bylo takový ten velký, ne? V té savaně. Tadla. Nevím. Teďka pilíře, ne? Pod to. Ne, pilíř aspoň, třeba tady takhle. Tak to vlastně nemá prostředek. No, protože jsem to chtěl ještě o ten blok, a je tu měl aspoň prostředek. Tak. Jdem dolů. No. Tak. No, ukáž. Čekej. To kámo nepřežije, že by si spadl. To dáš ještě. Takhle a... Musíš ze spoda. Počkej. Ze spoda musíš. Čekej. Tu... A si postavit hlínu. Kterou nemám. Stejně musíš obok rozšířit tu platformu. Tak. Tak. Tu dáme třeba... Sem. Tak. Hop. Dobré. A mezi tady bych dal plot. Co ty na to? Tady? Dám sem plot? Tak, hop. Tak. Tak. Ten je nějaký nástroj akorát. Ty na to? Lani? Lani? Haló? Slyšíme se? Mu to asi zase spadlo. Viděl bych to tak, že mu to asi zase spadlo. Jo, dobré, tak. Ani, slyšíme se? Ne. No, co je? Co se dělá? Nic. Že jsi neodpovídal takovou dobu. Protože jsem mluvil s tebou a já měl mrtvý mikrák. Asi proto. Jste mohl něco říct? No ne, tak to tady říkáš na ty poty. Jo, dobré. Toto budeme, vykraftíme si amulety. A pak vyšlechtíme koně na Pegase, ať můžeme lítat.
Jedna devíc taky můžeš lítat. Ale musíš lehtit nějaký výkoně. Tak. A mezi tím nám noc končí a začíná den. Já se na to jdu podívat. A něco vycraftím z toho bibliokraftu. Craftím. Bibliokraft, co to je za jméno? To. A potřebuji, máme pírko? Já nevím, asi jo. Nemáme, tak to vycraftit nemůžu. Jestli jsme možná nechali v té vesnici, počkej, já se vám jdu podívat. Tak aspoň to, co vycraftím. Hej, tady se nebylo hrozně dlouho. Počkej, já se úplně asi tady... Ne, tady nic nezůstalo. A mám slepici, tak počkej, já zabiju slepici, kolik těch peří chceš? Docela dost. Takže dvě asi nestačí, co? No asi ne. Tak počkej, já tady zabiju slepici, tady jich je dost. Doufám. Symboly. Ty vám zrovna spadne do dostat, ne? No nic, kašlu na něj. Tohle, co to je? Když to najdeš, tak to bude super. Co ještě najdu? No, ty pírka. A tady jsem něco našel. Kos? A co je tohleto? Bird. A vypadá tak holub. Tak to chci vidět. Toto, sklo a světlo. Takže já si vezmu železo. Tak. Sklo bychom měli mít. Zlato. A strčky mám. Takže když si dám... Mám tři peří, to asi furt nestačí, co? Jako jo, stačí, mělo by to stačit. No jež tak do zásoby čtyři. Už jich mám, no, furt čtyři. A tady jde? Je, had! Vyně dej had, vyně. Snake. No, tak ho zap. Mám? Jo. No, nezautočí na mě? Je. Jo, už po mě jde. Mám vejce. Jmenuje se... Python. Python nějaký to byl. Jo. Je ta slepice. A nic kašlu na to. Amko. Co ty na to říkáš? Jsem doma. No tak pojď sem. Na co? No, podívej se na plot. Víš? No, hej, tu máme hexy, tu tohleto. Kolej, tam jsou lutý. Tak, ale nejde, máš ne, to peří. To jsou lucerny a tam to je úplně něco jiného, to je z jináčího modu, toto zase. Aha. A nejde, máš ty... To je, jo, máš to peří. Jo. Máš ho tam. Máš ho? Jo. Kam mám dát to vejce? Dej to tady k těm vejcem tady. Jo. Je tam. Co ty na to? Jo. Je? Polička. Teďka jsem chtěl vycraftit toto. No co vlastně potřebuješ to peří? O vidíš, teďka vycraftím to. Vycraftím dva ty toto. Ty jsi udělal klobouk s pérem? Ne. Co? Tady toto. Počkej, jsme se venku. Mám. Co? Pojď za tebou. Co to je? Ukáž. Je, psací stůl. A ta svíčka, hej, ta je dobrá. Hustý. To je pěkný, ale ne? No, by nahráno zase 30 minut, takže... No, 29 teďka, takže... Končíme to pomalu. Jo. Tak jdeme na naši novou stavbu. Když tak do příštího koně bychom si našli koně a nějak vyšlechtili. Do příštího koně bychom si našli koně? No. Našli koně a vyšlechtili je, bo to je zdržování s tím.
A nic. Tak, nahoru. Myslím, že ty platy tomu dodávají stejně nejlepší. Tak můžeme? Jo. Jo, nějak mi to tápra, než jak ukončíme, děkujeme na shrnutí, ufáme, že se vám video líbilo, pak to nás zapomeňte a ohodnotit. Rádi se až hned si jim přečteme, skoro jsme tady teda postavili tuhle tu menší rozhlednu. Já nej trošku teďka kraftil nějaký věci, například psací stůl nebo nějaký plíšky a vytěžili jsme si ty diamanty, bylo jich tam 30. A ještě ty lucerny tam máme. Aha, a ty lucerny, 30 diamantů dalších, takže o ty už teďka není nouze a já si myslím, že tady to bylo úspěšný díl, co myslíš? Jo. Tak a my se s vámi tam pročekoučíme a zase někdy ahoj. Čau.